Cestovať férovo, vybrať si lokálne, prežívať hodnotne. Vítajte v podcaste Cestujeme inak, ktorý vám prináša inšpirácie, kde a ako na Slovensku cestovať udržateľnejšie. Vydajme sa za zmysluplnými zážitkami, šetrne k životnému prostrediu a spoznajme lokálny život vďaka miestnym obyvateľom. Volám sa Anna Nekola a spolu s mojimi hostiami vás na tejto ceste budeme sprevádzať. Dobrý deň, dobrý večer, prípadne dobré ráno. Dnes počúvate úplne prvú epizódu podcastu Cestujeme inak. A to si samozrejme vyžaduje aj špeciálneho hostia. Dlho som nad tým popravde nemusela premýšľať, pretože nedávno vznikol projekt, ktorý je síce mladý, ale zároveň veľmi ambiciózny. Bez preháňania môžem povedať, že ak sa mu bude dariť, čo ja pevne verím, že bude, mohol by zmeniť celkový trend cestovania po Slovensku. A to ako inak? Udržateľným spôsobom. Preto oproti mne dnes sedí Michal Gregor, podnikový ekológ a spoluzakladateľ firmy Ecotema Group. Po novom, jeden zo zakladateľov projektu #Objav udržateľné Slovensko. Tento projekt ste založili v spolupráci s Asociáciou turistických informačných centier na Slovensku AICES. Michal, ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. Pred rozhovorom pár rýchlych zoznamovacích otázok ti dám. Pripravený? Áno, poďme na to. More alebo hory? Obojí. Na dovolenku skôr s partiou, sám či s rodinou? S rodinou. Akú zaujímavú knihu si naposledy čítal? David Attenborough, Život na naší planete. Tvoje najobľúbenejšie jedlo? Všechno, hlavne maso. Akým spôsobom najradšej cestuješ? Sám hodně na kole a s rodinou autem nejčastěji. A tvoja vysnívaná dovolenka je? Znovu se vrátit na Island a celý ho procestovat. Tak poďme na to. V úvode sme spomenuli, že si podnikový ekolog. Tak nám vysvetli, prosím, čo to je? Áno. Dívej se, podnikový ekolog je v podstatě člověk, který se v nějaké společnosti, která by mohla nějakým způsobem znečišťovat životní prostředí, tak se tam stará o implementaci legislativy do praxe. Z různých zákonů, třeba ze zákona o ochraně ovzduší, vyplývají pro různé znečišťovatele nějaké povinnosti a já se starám o to, abych ty povinnosti, respektive celá společnost je dodržovala, nepřekračovaly se limity, měřily se emise, kdy se mají měřit, a aby se vyrábělo tak, aby to v podstatě neznečišťovalo životní prostředí. To je ve zkratce práce podnikového ekologa, ale ta se ruší různě podle toho, v jaké společnosti pracujete. Tím, že já pracuji v korporátu, tak mám možnost se účastnit i nějakých mezinárodních projektů. Třeba teď jsem součástí projektu celosvětového, protože vlastně naše společnost má závody po celém světě a my hledáme možnosti, jak uspořit množství vody při výrobě. No a samozřejmě se podílíme na tvorbě různých strategií udržitelnosti, tvoříme zprávy za životní prostředí, jednáme s různýma místníma iniciativama občanů, jednáme s krajem, jednáme s obcí a potažmo jednáme s ministerstvem životního prostředí, takže takhle asi v kostce, o čem je moje práce. Okrem vašej firmy ste potom neskôr ešte založili internetový Envy magazín. Dnes sa volá envyweb.cz. Prečo vznikol a čo ponúka? My když jsme s kolegou Lukášem Žaludkem vlastně zakládali si naši jako malou firmičku Ecotema Group, tak jsme chtěli lidi informovat prostřednictvím nějakého internetového magazínu o novinkách ze světa ekologie, udržitelnosti životního prostředí a prostě věcí s ním jako spojených. Jenže my jsme nechtěli přebírat zprávy, které už někde vyšly, nebo překládat články z nějakých zahraničních portálů a dávat si je k nám. My jsme chtěli mít vlastní autorskou tvorbu a tvořit zajímavý materiál, který bychom tvořili na základě našich vlastních zkušeností. Abychom dělali rozhovory s lidma, které třeba známe z praxe a víme, že to, co dělají, je opravdu udržitelné, nebo se o to snaží a bylo by fajn, kdyby si zasloužili kousek pozornosti někde na nějakém internetovém portálu. Jenomže prorazit v dnešní době s nějakým takovým internetovým portálem, když v zádech nemáte nějakého silného investora nebo nemáte na to zrovna dostatek finančních prostředků, je hrozně těžké, protože získat ty návštěvníky trvá
dlouhou dobu, pokud do toho neinvestujete žádnou korunu na reklamu. Kým si tě najdu, tak? Ano, ano. Protože můžeš si vytvořit nějaké SEO, dělat nějaký marketing, ale to taky chvilku trvá, než tě ty vyhledávači zaindexují a tak dále. A proto jsme kontaktovali kolegy, kteří už mají zavedený dlouho web, který se jmenuje mvweb.cz. To je portál, který byl založený v roce 1999 právě na tyto témata, které jsem vyjmenovával. Oni mají ohromnou návštěvnost, ohromný dosah a když jsme se s nimi spojili, tak se jim vlastně strašně líbila ta naše myšlenka, že bychom jim přinesli víc toho autorského obsahu a že by nemuseli třeba přejímat tolik toho cizího obsahu. Takže proč vzniklo, to jsme si řekli a co nabízí. Nabízí samozřejmě zprávy z celého světa ohledně udržitelnosti ekologie, nabízí zprávy ale z domácího světa, je tam naše vlastní tvorba, hodně tam recenzujeme. Dneska jsou v módě takové ty online kurzy, kde se člověk může vzdělávat třeba o změně klimatu. Takže my tady tyto kurzy sami často absolvujeme a pak na ně píšeme i recenzi. Takže člověk... Jsou to zahraničné alebo české? Jsou to zahraniční. Vlastně OSN má docela dost širokou databázi tady těchto kurzů, které se věnují právě těmto tématům spojené s životním prostředím. Jsou teda hlavně v angličtině, ale pro mladého člověka by to dneska asi už neměl představovat problém. A my právě jim krásně shrneme, o čem ten kurz je, co vám to zhruba dá a proč byste je měli absolvovat. Takže to si myslím, že je taky super obsah. Veľmi zaujímavé. No a teraz nám už prezrať, ako sa teda podnikoví ekológovia z Brna dostali na Slovensko a k udržateľnému turizmu. Lebo predsa len je to už jedno konkrétne odvetvie, na ktoré ste sa zamerali. Tak prečo práve cestovný ruch? No, my jsme to vůbec ani na první dobrou neměli v plánu. My s Lukášem jsme podnikoví ekologové, auditoři, konzultanti tady v těchto oblastech. No a chtěli jsme právě se trošku dostat na ten slovenský trh s těma našima službama, hlavně s tím konzultingem. Ale nechtěli jsme jenom tak z ničeho nic vejít na ten slovenský trh a říct, hele, jsme tady z Česka a prostě postavte se z nás na řasy, že? Tohle jsme nechtěli. Takže jsme hledali nějakého partnera, s kterým bychom tady udělali nějaký projekt, aby jsme si už na Slovensku udělali jméno a mohli případně pak nabízet ty naše služby. Potkali jsme se s Ivonou Frejovou a s Rastěhůdcem právě z ICESu a to vlastně nás dovedlo k tomu cestovnímu ruchu, protože ICES je vlastně asociace cestovních kanceláří tady na Slovensku, ale to jsou lidi, kteří vlastně o tom cestovním ruchu ví asi nejvíc. Hlavně ty lokální informační centra, tam jsou lidi, kteří ty své lokality znají úplně bezvadně. Takže jsme pak s Ivonou a s Rastěm jsme se dohodli, že bychom mohli ten cestovní ruch tady udělat na Slovensku trošku víc udržitelnější. Aby to nebyl takový ten standardní masový cestovní ruch, kde lidi se masově ženou v řadě za sebou na nějaký kopec nebo na nějaké pleso a zanechávají po sobě tu negativní stopu v podobě třeba odpadků, takže se jim snažíme to Slovensko ukázat i té z druhé strany a že ten cestovní ruch jde dělat i udržitelně. Áno. Na to vlastne nadviažem, že tá udržateľnosť dneska je skloňovaná zrejme v každom odvetví. Či už je to odevný priemysel, architektúra a urbanizmus, potravinársky priemysel. Ten koncept udržateľného rozvoja sa aplikuje v rôznych oblastiach života a napriek tomu, že je to vlastne jedna tá istá myšlienka, jej aplikácia je prirodzene rôzna. Ako by si ale ty vysvetlil bežnému cestovateľovi, čo je to tá udržateľnosť v turizme? Udržitelnost v turismu, já to podám vlastními slovy. Pro mě to znamená, že pokud chci cestovat udržitelně, tak vždycky musím mít respekt k tomu danému místu, kde jsem. Bez toho respektu to nejde, protože když to místo navštěvuju, tak ono mi něco dává. Ono mi vlastně dalo možnost tam vycestovat, je něčím zajímavé a já ho za to musím respektovat a musím se podle toho chovat. Pak je to určitě, když už někde jsem, tak optimálně využívat dané zdroje. Není to o tom, že si tam sednu do první restaurace, objednám si nějaké bublinkové pití, dám si tam smažák s hranolkama, což je u nás dost oblíbené jídlo. A je moje, musím sa priznať. ja ho mám taky rád.
A pak tam jdu někde na výšlap, vezmu si sebou pití do plastové flašky a někde ho tam zahodím. Jo? Takhle by se to dělat nemělo. Vždycky by člověk si měl hlídat ty své činy, které na tom místě dělá a co nejméně ovlivnit tu přírodu. Protože on je logicky ovlivní už jenom tam, že vstoupí do té krajiny a právě by se měl snažit o to, aby ji co nejméně ovlivňoval. No a co je úplně jako nejlepší a možná to podtrhává všechno, co jsem teď řekl, tak když někde jsem na tom místě, tak když z něho odejdu, tak aby nebylo poznat, že jsem tam vůbec byl. Takhle za sebe bych asi shrnul vlastně udržitelný cestovní ruch, tak jak já si ho představuju a jak bych ho chtěl i spolu tady se slovenskými kolegy šířit dál mezi Slovákama. To sa mi veľmi páči, čo si povedal to posledné. Môj kolega v práci hovorieval, on veľmi rád cestuje na divoko do prírody, na miesta, kde bežný človek nechodí a on hovoril, že vieš, musíš tam cestovať tak, aby nikto nevedel, že si tam niekedy vôbec bol. Áno. A je to veľmi pekné, že v tej prírode je to úplne pochopiteľné a je to zaujímavé si to uvedomiť, že áno, takto by to malo vlastne vyzerať a je možné, aby to tak vyzeralo všade, že bolo by to také úplne najideálnejšie, keby naozaj, že ty si tam ten turista, návštevník, ktorý prišiel a odíde. Áno. Dobre, a teraz nám vysvetlí, o čom je tá vaša platforma konkrétne. Je to platforma, ako som už povedala, #objav udržateľné Slovensko, tak povedz mi o tom niečo. Jo, my jsme v podstatě to začali dělat jenom, že vznikalo pár článků na webu ICESu nebo ještě na našem starém Envy magazínu. A aby jsme ten projekt nějak rozšířili, tak jsme potřebovali vlastní webové stránky. Ty se nám podařilo vytvořit a vy jako obyčejný uživatel, když tam přijdete na ty stránky, tak zaprvé tam uvidíte velkou přehlednou mapu, na které jsou zvýrazněné nějaké zajímavé místa. Může to být restaurace, může to být hotel, může to být nějaké muzeum, anebo to může být čistě jenom nějaká hora nebo farmář, nebo cokoliv, co aspoň nějak trochu souvisí s udržitelností. Takže vy, pokud vás zajímá udržitelný cestovní ruch nebo chcete cestovat víc udržitelněji, tak se u nás na tom webu můžete podívat právě na tu mapu a tam už vidíte místa, které se snaží být udržitelnější, aby měli co nejmenší dopad na své okolí. Takže tam mimo tu mapu, tam najdete i vždycky zajímavé články z různých oblastí, ať už je to turistika, nebo je to gastro, hotelnictví, po případě i nějaké vzdělávání. A vždycky se snažíme, aby každý článek, který tam vyjde, tak aby právě sebou nesl odkaz nějaké té udržitelnosti, aby to bylo fakt o té udržitelnosti. Není u nás možné, že by si u nás zaplatila firma nějaký PR článek, který by neměl s udržitelností nic společného. Ne, takhle to nechceme dělat. Chceme opravdu Slovákům, ale nejenom Slovákům i Čechům, co sem docestují na Slovensko, aby měli možnost se podívat, co je na Slovensku udržitelné, kdo se vlastně snaží o tu udržitelnost a vy ho tím způsobem můžete podpořit, že zajedete třeba na nějakou lokální farmu, kde si koupíte produkt toho farmáře. To si myslím, že je úplně to nejlepší, co vlastně můžete udělat. A je to lepší, než když si vyberete nějaké nejnavštěvovanější místo tady na Slovensku a budete tam navštěvovat jednu restauraci vedle druhé, protože tam těch lokálních produktů asi moc nenajdete. Když si opravdu dáte tu práci, a teď už si tu práci ani nemusíte dávat, protože to máme na těch našich webových stránkách, kde si to krásně najdete, tak tam si najdete to, co se vám nejvíc líbí a to, co vy cítíte, že by bylo dobré, kdybyste podpořili. Áno, určite toto vidím aj ako najlepšie na tej vašej stránke, práve, že keď chcem ísť niekam na dovolenku, dajme tomu do Banskej Bystrice a jeho okolia, stačí, keď si kliknem na tú vašu platformu, pozriem sa na mapu a pozriem, áno, už tam sú nejaké veci, ktoré viem, že sú udržateľné, tak poďme sa tam pozrieť. Hej, a teraz s týmto ma veľmi zaujíma, ako vy vyberáte, čo je skutočne udržateľné, alebo aká udržateľná destinácia, produkt, čo tam vlastne vydáte a podľa čoho? Žádnou konkrétní metodiku nebo dokument zpracovaný nemáme. My nejsme zrovna fanoušci různých metodik, protože ty metodiky můžou být dobré, ale taky můžou být špatné a nemusí tam zohlednit zrovna to dobré na tom daném místě nebo produktu. Takže pokud opravdu se chce u nás na webu někdo zařadit, jakože má udržitelný produkt nebo ubytování nebo restauraci nebo cokoliv, tak co my uděláme je, že my to místo navštívíme
a na základě našich vlastních zkušeností tady z tohoto oboru, což už děláme dlouhé roky, tak zhodnotíme, jestli to místo opravdu je udržitelné, nebo jestli ten produkt opravdu udržitelný je. A co je naší výhodou, že můžeme vycházet ze zkušeností z těch jednotlivých zaměstnanců informačních center, které jsou vlastně po celém Slovensku, takže se můžeme doptat, jestli tam ten farmář opravdu to dělá udržitelně, jestli s tím ti lidi mají zkušenosti nebo nemají zkušenosti. Áno, že oni ich tam vlastne už dlhodobo poznajú. Přesně tak. Takže a těm lidem v těch informačních centrech by asi nemělo nic ujít, ti to tam znají, takže jim můžeme věřit. Ale je tam důležitá ta naše osobní účasť. Dobre, vynikajúce. A teraz ma zaujíma ten druhý pohľad na tú platformu. Nie je to teda iba ponúkať turistom tipy, kam by mali sa ísť oni pozrieť, ale je tam tiež cieľ združovať aj tie subjekty, ktoré sa férovému zelenému turizmu venujú. Ako funguje takáto spolupráca? Milé rádi pomůžeme každému, kdo se chce věnovat udržitelnosti nebo si myslí, že už udržitelně něco dělá. Když nám napíše, ozve se, milé rádi si s ním zavoláme, probereme všechno, co ho zajímá, co on vlastně dělá, jestli to je udržitelné nebo není, jsme schopni mu poradit a budeme rádi, když se nám i třeba prostřednictvím tohoto podcastu někdo ozve. A rádi tady tyto lidi budem sdružovat a budeme jim poskytovat na tom našem webu prostor a poskytovat prostor jim budeme rádi i na té naší mapě udržitelnosti, abychom jim právě pomohli trošku se dostat do podvědomí i těch obyčejnějších turistů, kteří třeba na tu udržitelnost nemají úplně na první příčce. Ešte ma zaujíma, že každá forma vlastne cestovného ruchu, napríklad tá mestská, v prírode, agroturistika, môže byť naozaj udržateľná? Můžeme se o to snažit alespoň. V té přírodě se to možná dělá o něco jednodušeji než v tom městě. No to je prekvapivé. Ano. Možno na prvú. Budu se snažit to vysvětlit. Dobre. Protože příroda je dobrá v tom, že vy se můžete vytratit úplně z nějakých turistických tras a prozkoumávat tu přírodu sám a víc se tam podívat, udělat si nějaký pěkný výšlap a nemusíte tam po sobě fakt nic zanechat. Všechen nějaký svůj prostě odpad nebo věci si vezmete sebou pryč. Kdežto v tom městě je už to těžší. Vy v tom městě jste už součástí toho koloběhu toho města a logicky jste tam asi někde ubytování v nějakém hotelu. No a tím, že už jste někde ubytování a čerpáte nějaké služby, tak už v podstatě ovlivňujete to, jestli to vaše cestování je udržitelné nebo ne, protože samozřejmě ten hotel nebo to ubytování vyrábí jídlo z nějakých produktů. Vy samozřejmě nevíte, jestli ten funk steak, co si tam dáte, je z nějakého slovenského bíčka nebo dovezený z Argentíny. Jasne. A tohle už jsou věci, které ten turista kdyby nemůže úplně moc ovlivnit, pokud ten hotel o sobě sám jako neproklamuje, že opravdu je udržitelný, bere suroviny od lokálních farmářů nebo nebere. Takže tohle je ta jedna stránka věci, kterou vy úplně ovlivnit nemůžete. Co naopak v tom městě ovlivnit můžete, je, jak se tam chováte. Nemusíte všude jezdit Uberem nebo taxikem, můžete využít městskou hromadnou dopravu. To je asi jako první základní krok, který by měl každý dělat, nebo využít své vlastní nohy. Přece řekněme si na rovinu, centra těch měst nejsou tak obrovská, že by se nedali překonat vlastní To je vlastní veľmi chůzí. dobrý point, áno. Takže já myslím, že to tady určitě máte i v Bratislavě, jak spousta těch turistů jezdí na těch koloběžkách. U nás v Praze to končí často třeba ve Vltavě. Takže tady ty koloběžky, taky bychom se o nich mohli pobavit, jestli jsou udržitelné. Počkaj. Vo Vltave? Ano, slyšela jsi správně. Turisti parkují vo Vltave. Turisti parkují ve Vltavě, ano. Řekl bych spíš pak podnapilá omladina, která vyjde z nějakého zařízení, tak pak parkuje koloběžky ve Vltavě. A různé složky pak mají problém s tím to s tama vytáhnout. No. Ale jenom ještě k těm koloběžkám neodpustím si. My tady v té střední Evropě většina těch náměstí jsou dlážděné kostkama a to moc příjemné pojíždění není. Takže radši využít ty svoje vlastní nohy. No. A je stále pravda, že keď ideme pešo, podľa mňa, oveľa ľahšie sa stratíme do nejakých uličiek, ktoré pôvodne by sme možno obišli aj v tej rýchlosti, aj na kolobežke, aj na bicykli. Jednoducho tie nohy majú akurátnu rýchlosť na to, aby sme si pozreli všetko okolo seba a čo nás zaujme, tak tam
tam sa ztratili. Přesně. Já bych aj doporučil lidem, když jsou někde na té dovolené v nějakém tom městě, klidně na chvilku vypněte navigaci, nemějte naplánované, kam půjdete, prostě někam běžte, dívejte se kolem sebe a vsadím se, že vždycky vás to zavede na nějaké zajímavé místo, kde vás to zaujme a kde si třeba i něco koupíte a bude to mimo tu hlavní vyznačenou turistickou trasu, kde na vás z každého rohu trčí matriošky a výčopy, tak jak je to třeba v Praze, což mi přijde naprosto šílené. Áno. A dokonca tam niekedy ani nevieš povedať, vieš, že je to proste z Číny produkt, Áno. Ale keď by som bola ako zahraničný turista a prišla tam, tak si to tam neviem ani overiť dokonca, lebo to sú vlastne odbalené produkty, takže není tam made in China, keď zdvihneš tú matriošku a ty to vieš, že to je určite made in China alebo nejaká podobná krajina. Ano, a to souvisí ještě i s tou udržitelností v těch městech. Jo? Tady ty různé obchody tady s těma setkama a v podstatě jako nesmyslama, nebo nemusí mít každý tričko I Love Prague nebo I Love Bratislava, jak se na každém rohu prodává. Teď to taky není udržitelné. Nemusí na každém tom rohu být nějaký obchod s nějakýma nesmyslama. Když bohužel ti turisti to jako kupujou a zavřít takový obchod, i kdyby třeba město se rozhodlo, že udělá nějakou vyhlášku, že na těch hlavních turistických trasách nebudou obchody jako s nesmyslama, což samozřejmě nikdo neudělá, tak i kdyby bylo by to právně složité, protože ten člověk si ten prostor pronajímá, teď jako se tam má dostat a tak dále. Takže jediný, kdo to může změnit, jsme my sami lidé, protože my když změníme trošičku jako své myšlení a řekneme si, tohle úplně není správně, tohle tady jako nechceme, tak to přestaneme kupovat. A když to přestaneme kupovat, tak ten obchodník bude muset zavřít krám a přijde tam třeba někdo jiný, kdo už bude prodávat smysluplnější věci, nebo tam vznikne nějaká pěkná malá kavárnička, která bude vyrábět kafe, které je trošičku víc udržitelnější než nějaké boby dovezené z Jižní Ameriky. Áno, v tomto súhlasím určite, hlavne v tom, že ľudia sa môžu rozhodnúť a mali by sa rozhodnúť, čo chcú podporiť, pretože aj ako sme sa bavili o tom, že v centre mesta je veľakrát sú obchody, kde sú naozaj také turistické hračky a veci, hlúposti, ktoré vlastne ani nechceš nakoniec, kúpiš si ich, lebo tam si a nič iné tam v okolí nevidíš, ale veď môžeme sa rozhodnúť počkať, proste naozaj skúsiť si aj vyhľadať na internete, práve to je vynikajúce možno už na tom internete, že tam si naozaj môžeš nájsť tie lokálne obchody. Nie je to ťažké a väčšinou sa aj v tom centre mesta niekde pohybujú, len sú v nejakej uličke viac, pretože aj tie obchody vlastne, alebo ten nájom, teda to sú súkromníci väčšinou. Áno. Viem, že aj Amsterdam má s týmto veľký problém, majú veľa takýchto turistických obchodíkov a mesto sa to snažilo riešiť, ale nevedelo to riešiť práve kvôli tomu, že mnoho týchto obchodov je pod súkromným majetkom, takže právně je to téměř nemožné, jak s nimi takže je to na nás. Ano, přesně tak. My máme hlavu na tom krku, aby jsme mysleli, a ta hlava tam není jenom od toho, aby nám nepršelo do toho krku, takže my jako ten konzument bychom měli přemýšlet, co si koupíme a koho tím podpoříme. Dobre, a teraz ti dám jednu zapeklitú otázku. Súvisí veľmi teda s týmto turizmom, tam, kde je už veľa ľudí. Totiž to sú miesta, niektoré ikony mesta či prírody, ktoré chce vidieť jednoducho každý. Keď sa v ich blízkosti ocitne, je to asi prirodzené, napríklad Eiffelovka v Paríži, alebo Štrbské pleso vo Vysokých Tatrách. Čo hovoríš na masový turizmus a či vidíš aj v tomto prípade udržateľné riešenie? Já sám masový turismus přímo nesnáším. I když my s manželkou vyrážíme na dovolenou, tak se snažíme vybírat takové místa, které nejsou moc profláklé. A i když je tam třeba dost turistů, tak se vždycky snažíme si půjčit auto, koloběžku a ne teda elektrickou a objevovat vždycky nějaké ty místa, které třeba ani kolikrát nenajdete na mapě. S masovým turismem se asi moc bojovat nedá, protože masový turismus přináší strašně moc peněz. Za prvé do státní pokladny, ale za druhé i dost peněz těm jednotlivým provozovatelům těch zařízení, co jsou v blízkosti toho známého místa. Já si myslím, že nejlepší lék na to našel Island. Tam opravdu je spousta nádherných přírodních lokalit, které jsou opravdu hodně navštěvovány těmi turisty. Island se za poslední roky stal
takovým místem, kde taky snad jako každý musí být, každý se tam musí vyfotit s tím vodopádem nebo s tímkoliv jiným. A že Islanďané jsou tím myšlením ekologicky trošičku napřed a opravdu se nebojí říct, helejte se, tady tohle místo, tady kus té přírody už je prostě vámi turisty dost likvidován, my ho zavřeme a dáme mu 2-3 roky na to, aby se zregeneroval a pak vás tam zase budeme pouštět. Okay. Dokážeš si tohle představit třeba tady na Štrbském pasu? Že by ho na 2-3 roky zavřeli, aby ta příroda se dokázala zregenerovat? Neviem, ale vedela by som si predstaviť, keby naozaj bolo regulované množstvo návštevníkov. Myslím si, že to je určite niekde taká tá zlatá stredná cesta, ktorá samozrejme tiež sa nedieje u nás, lebo ako si povedal, prináša to peniaze, takže čím viac peniazy, tým lepšie pre mnohých ľudí. Aj s tou vidinou, že možno za pár rokov potom už nebude mať žiadne peniaze, lebo s ničím tak Přesne tak. Miesto, že nebude možné, alebo nikto ho už nebude chcieť navštíviť samozrejme. Ale videla by som takúto možno cestu. Já s tebou v podstatě souhlasím, protože ano, my z toho místa můžeme, jak se říká, vydojít, co to dá, ale za pár roků už tam taky žádné místo nemusí být a nikdo z toho nic mít nebude. Ten turista nebude mít ten krásný zážitek, a ten podnikatel z toho nebude mít tu potřebnou korunu, kterou potřebuje. Takže nějaká regulace možná je na místě, na tom Islandu to tak mají a nikdo si tam nedovolí křičet nebo nadávat té vládě, že už to u nás úplně slyším, vy jste komunisti, vy nás omezujete, vy zase něco regulujete. Ne, děláme to pro tu přírodu, aby nám a hlavně našim dětem mohla dát to stejné potěšení, co vlastně dávala nám a našim předkům. Áno. Takže oni tam asi vlastne viac rozmýšľajú o tom, že je to regulácia pre nich, že nie tak. Proti ním. Presne tak. Lebo tak turista je návštevník, ako on si nemôže vyberať, že veď predsa my ako hostitelia dávame tie opraty tomu, kde ísť, v akom množstve tam fungovať. Takže určite asi je tam teda aj tá zmena myslenia potrebná. Určitě obecně ty severské národy jsou v tom ekologickém myšlení úplně jako jinde. To jde vidět, když tam člověk zavítá i na krátkou dovolenou, jak oni se k té přírodě chovají. To se opravdu s námi zatím nedá porovnávat, ale já doufám, že se toho jednou dočkáme i my, i právě skrz výchovu našich dětí, že povedeme tou správnou cestou a budeme jim říkat, jak by se k té přírodě měli správně chovat. Vlastne však, ako sme teraz hovorili o Islande, mne sa napríklad v tomto páči, v tom udržateľnom turizme Slovinsko, keď sa bavíme o Európe. V zahraničí teda už vzniká mnoho inšpiratívnych projektov a podnikaní, ktoré sa venuje férovejšiemu, lokálnejšiemu, šetrnejšiemu cestovnému ruchu. A ako je to na Slovensku a v Českej republike momentálne? Momentálně tak jako chodíme trošičku po tenkém ledě, protože udržitelnost nikde legislativně právně jako není ukotvená. Máme samozřejmě různé strategie, koncepce, které mají v názvu vždycky to slovíčko udržitelnost, ale právně to nějak jako pořešené není, což možná na jednu stranu, když tak nad tím přemýšlím, ani to nemusí být špatně. Když něco vymezí právně stát, tak to nemusí být vždy úplně jako ta ideální cesta. Takže tím, že to není jako právně dáno, nemusí být zase tak špatně. A k těm projektům na Slovensku i v Česku je spousta takových menších projektů, které se snaží dělat věci udržitelněji, i co se týče toho cestovního ruchu. My sami jsme byli překvapeni, jak jsme spustili portál vlastně Udržatelné Slovensko.sk, kolik vlastně třeba i těch malých farmářů je, kteří se to snaží dělat udržitelněji, nestříkají své plodiny chemii a tak dále. Já určitě si myslím, že tím hlavním, jak jsme si bavili, je to myšlení lidí. Dokud se nezmění myšlení lidí, tak se asi moc dál nepohneme. Ale možná i ta legislativa do určité části by pomohla, že by řekla nějakým firmám nebo producentům něčeho, musíte dělat tohle a tohle, abyste byli trošičku víc udržitelnější, ať po nás tady není potopa. To se částečně vlastně i děje. Evropská unie má plán, má Green Deal, Fit for 55 a různé další programy, ale ta implementace úplně není tak jako jednoduchá a bere to dlouhou řádku let, než to vlastně reálně poznáme v té praxi. Takže já bych, co by možná bylo nejideálnější a nejrychlejší, je opravdu začít u těch našich dětí, být jim vzorem, aby až oni vyrostou, tak se k té přírodě, ale nejen k přírodě, i k nám, k lidím navzájem chovali prostě s pokorou, úctou
a snažili se ji zachovat tak jak my ji známe. Takže tam já vnímám asi momentálně tu nejrychlejší cestu, protože spoléhat se na nějaké právní rámce, ať už z Evropské unie, nebo z České, nebo Slovenské republiky, se asi moc nevyplatí, protože může se změnit vedení, můžou se změnit hodnoty těch lidí a najednou už Green Deal nebude tak prosazován, tak jak je prosazován třeba teď. Rozumiem. No a ty si to trošku už načrtol, tú rodinnú zložku a si čerstvý otec vlastne teraz. Máš prvé dieťa. Zmenil sa tvoj pohľad na cestovanie potom, ako sa narodila tvoja dcéra a myslíš, že to ovplyvní tvoj spôsob dovolenkovania? No, změnil se mi celý život. Gratuluju teda. Děkuju. Ovlivní to samozřejmě spoustu věcí a jednou z nich bude i to cestování. Ale tím, že malá má teď 4 měsíce, tak o nějakém velkém cestování stejně jako nemůže být řeč. A já rozhodně nepatřím mezi ty lidi, kteří vezmou půlroční mimino na dovolenou k moři. Já to prostě nechápu, protože stejně tu dovolenou vy si neužijete, stejně akorát lítáte kolem toho malého dítěte a to okolí vám moc nedá. No. Takže já se budu snažit cestovat tak, aby to tomu dítěti vždycky něco dalo. Aby si z toho neodneslo jenom nějaké skluzavky a vodní atrakce v nějakém hotelovém rezortu, ale budu se snažit, aby si z toho odneslo, aby vždycky poznalo nějakou krásu, které to místo nabízí. A ta krása by neměla právě spočívat v těch hotelových komplexech a v těch tobogánech a vodních radovánkách. Samozřejmě je to součástí toho, ale měl by tam být nějaký přesah právě, aby člověk šel mimo ten hotelový komplex, poznal to místo jako takové, aby to dítě navnímalo, že to dítě, aby si hlavně zvyklo, že ta dovolená není jenom o tom tam ležet u moře a pít drinky a dělat tam nesmysly a zabávat se v animačním programu, ale právě, aby na té dovolené hlavně poznával ten svět, protože od toho tady jsme, aby jsme ten svět poznávali a nepoznáme ho, když budeme sedět v hotelovém komplexu. No ja to nazývam, že urobiť z dvojrozmernej dovolenky trojrozmernú. To je krásne. So zmysluplnými zážitkami, že naozaj poznať viac ako len komplex dovolenkový. A dá nám to aj, skutočne nám to dá oveľa viac. Skúste to, tí, ktorí ste ešte neboli, tak určite choďte, lebo je to úplne niečo iné. A je niečo, čo by si ju rád v tomto smere naučil? Strašně moc věcí. Nejenom v oblasti samozřejmě jako turismu nebo nějakého cestování, ale i v jiných oblastech svého života, aby se jako komplexně chovala udržitelněji. Já jsem teď v tom věku, kdy všichni kolem mě mají právě teď ty děti, ať už starší nebo mladší, a člověk vnímá, jak třeba neustále kupujou hračky těm dětem, to dítě si to vybalí, je z toho nadšené, tak možná první týden, potom tu hračku zahodí a už na ní v podstatě nikdy nešáhne. Takže já bych jí chtěl hlavně naučit, že majetek a tady ty fyzické věci, že to není, že kolem toho se netočí svět, že člověk by měl mít úplně jiné hodnoty, než jenom ty materialistické, což si myslím, že vlastně bude strašně těžký úkol, protože bude podléhat těm okolním vlivům a tlakům třeba od svých spolužáků a tak dále. Určite. Zároveň verím, ale že tie hodnoty sa formujú už v tom rannom veku. Áno. Takže si myslím, že máš veľkú šancu. A keď sme spolu telefonovali, ty si mi prezradil, že dovolenky plánuješ u vás v rodine. Najmä ty. Áno. A podľa čoho teda vyberáš? Máš nejaké kritéria? No, tak v prvé řadě musí se to líbit i mojí ženě. Pozdravujeme. To je asi nejdůležitější kritérium. Nicméně, ať už je to dovolená u moře, ať už je to dovolená v Česku, na Slovensku nebo prostě kdekoliv jinde na světě, tak se snažím, aby jsme tam vždycky mohli poznat něco zajímavého. A paradoxně ty největší krásy si nedohledáte nikde na internetu, na Google mapách. Ty největší krásy paradoxně objevíte, když se prostě zvednete z toho hotelu nebo z jiného místa a prostě jdete a zastavíte se až na nějakém místě, které vám vyrazí dech. A takových míst je po celém světě hodně.
No a samozřejmě se snažíme vždycky cestovat tak nějak jako udržitelně, jak to jen jde. Já jsem velkým odpůrcem plastu a plastových pedláhví a nechápu, proč si lidi musí kupovat minerálky v pedláhvích a tát si to domů, když doma mají kohoutek, ten spustí a teče jim krásná čistá voda. My Češi a Slováci máme to štěstí, že naprostá většina našich domácností je napojená na veřejný vodovod, ze kterého nám teče kvalitní voda a vůbec nepotřebujeme tady to pedláhve, takže já určitě cestuju bez pedláhví a když nějakou láhev mám, tak se snažím, aby byla skleněná. A je to tady v těchto maličkostech, že člověk dělá různé maličkosti, které už třeba považuje za úplně automatické, ale ve finále to má třeba jako ohromný dopad. Jasné. Už ti ani nenapadne, že by si to robil inak. Jo, alebo teda, že to robíš udržateľne. Áno. Dobre, tak a na záver ti položím ešte jednu otázku. Ty si síce z Brna, ale však určite aj Slovensko máš trošku pochodené. Áno. Túto otázku dostane každý náš hosť. Tak kam na Slovensko odporúčaš poslucháčom sa ísť pozrieť a prečo? Slovensko je krásné celé, od východu po západ, sever, jih. Je tady spousta krásných míst. Takže já nebudu říkat žádné konkrétní místo, protože každý má určitě to své oblíbené, kam se rád vrací. Ale doporučoval bych lidem, než se vydají někam třeba na druhou stranu Slovenska prozkoumávat něco jiného, aby si v prvé řadě prozkoumali ty místa, které mají kolikrát hned za svým domem, aby nejdřív měli perfektně projité tam ty jejich zákoutí, lesy, potůčky, řeky, co mají hned u sebe, protože tam častokrát můžou objevit tu největší krásu a nemusí ve finále navštěvovat ani Štrbské pleso nebo Tatry, které samozřejmě nabízí fantastický výhled a jiné další věci, ale vždycky by měl člověk začít na tom místě, s kama on pochází, docenit tu krásu toho místa, s kama on pochází a teprve pak může naplno docenit krásu jiných míst. Je to krásne, čo si povedal. A určite je to vynikajúce aj z toho hľadiska, že potom vy svojim hosťom môžete ukázať, čo máte v okolí a budete presne vedieť, aké krásy sa u vás naskytajú. Presne tak. Dobre, ďakujem ti, Michal Gregor, veľmi pekne za návštevu v podcaste Cestujeme inak a želám vám pre projekt #objav udržateľné Slovensko nech sa rozrastá. Nech sa s vami skontaktujú nádherné udržateľné destinácie a projekty, aby o ňom bolo počuť a verím, že v budoucnosti sa opäť stretneme. Já moc děkuji za pozvání a všem, kdo nás poslouchají, přeju krásný den a hlavně podívejte se udržatelné Slovensko.sk a klidně nám napište vaši zpětnou vazbu nebo recenzi z místa, které jste navštívili, budeme moc rádi. Tak, a ak sa vám, milí poslucháči, náš podcast Cestujeme inak páči, neváhajte nás podporiť vašim lajkom, zdieľaním, označte nás ako sledujúceho a nám to pomôže, aby sme si ku vám v záplave algoritmov opäť našli cestu. Majte krásny deň a teším sa na vás na budúce.